vysoký, ale stal tu kategorie 11-12 a její druhá jízda. Takže odstartováno Marek Uhlíš, Matouš Lavřina, Honza Pivý, Jirka Zvolský, Matěj Krák, Martin Malkus a Matyáš Mrdřík. Jestli jste si všimli, tak dneska tady závodí jedný kategorii táta a druhý, syn a druhý ségra. Takže dva prckové je dospělej, to je naprosto super. První místo s dvojkou, jestli to teda dvojka je, Matyáš Mrdřík, BMX Workostý Olympus.